Bylo to asi 2 nebo 3 měsíce zpátky, co jsem se začal zajímat o zdravou výživu. A dneska bych chtěl říct o jedné pasti, o které spousta lidí neví. A tím je supermarket. Když jsem se o to začal zajímat, tak mě to až docela překvapilo, že tolik věcí, na které se může člověk nachytat, co je v supermarketu, tak je to velký problém, no. Za posledních 30 let tak kvalita potravin tak strašně klesla. Což mi přijde jako strašně škoda, ale je to tak, no. Podívejme se na zemi původu. Portugalsko, Itálie, Nizozemsko. Většina zeleniny je ze zahraničí. Může to tu putovat dny, týdny až měsíce. Dlouhý převoz rovná se chemické ošetření. Sice to je krásné, ale ne zdravé. Za to dírka v ovoci znamená, že se jedná o biokvalitu. Chleba. Chleba má mít mouku, vodu, kvásek, sůl, popřípadě semínka nebo olej. Ale podívejte se tady. 20 přísad, emulgatory, stabilizátory, glukóza, barviva a k tomu ještě z polotovaru mraženého. No a teď si řeknete, na čajích přece nemůže být nic škodlivého, ne? No, bohužel může, a to hodně. Hnedka 3 důvody škodlivostí. Plastové sáčky obsahují nylon nebo polypropylen. Při kontaktu s teplou vodou se uvolňují mikroplasty. Podle studie v jednom sáčku čaje může být až 1 miliarda mikroplastů. A papírové? No, někteří výrobci používají bělený papír, což je chemicky zpracovaný papír. Plus lepidla, sáčky jsou lepené. Za druhé, nevíte kvalitu. Často se používají směsi, které by se jinak vyhodily. A za třetí, aromata. Šipkový čaj, který nikdy neviděl šipky. Je samozřejmě víc druhů aromat. Přírodní nebo syntetická. Přírodní se tváří jako přírodní, ale ve skutečnosti jde o chemicky zpracovanou. Takže látka je z přírody, ale byla upravena, vyčištěna nebo zreagovaná v laboratoři. Často zůstane jediná molekula z celé rostliny. Tělo nerozpozná aroma jako přírodní, ale jako cizí látku. Uvedu příklad. Šipek obsahuje 100 přírodních látek. Vitaminy, flavonoidy, taniny, kyseliny. Šipkové aroma třeba 1 až 2 vodné molekuly, upravené chemicky. Výsledek je průmyslový produkt, ne bylina. A teď si představte, že jsem mluvil jen o těch takzvaně přírodních aromatech. Jenže v obchodech jsou i syntetická. Ta už s přírodou nemají vůbec nic společného. Výrobci nejsou povinni uvádět složení aromat. Rizika. Záněty střevní sliznice, narušený mikrobiom, možné neurotoxické účinky, ovlivňují činnost mozku, hlavně u dětí, a jiné intolerance. Další věc, zubní pasty. Mnoho past obsahuje titanovou bělobu E171, kterou Evropská unie zakázala v potravinách kvůli podezření na karcinogenní účinky. Přesto si ji každý den vtíráme do úst. Další problém je SLS. SLS je pěnidlo, které v zubní pastě dělá hlavně pěnu, aby to vypadalo, že čistí. Ve skutečnosti může dráždit sliznici, vysušovat ústa a způsobovat afty. Ničí ústní mikrobiom. Triclosan a podobné látky mohou narušovat hormonální systém a podporovat rezistenci bakterií na antibiotika. Ničí i dobré bakterie v ústech. Fluorid. V malých dávkách chrání sklovinu, ale při dlouhodobém polékání může způsobovat fluorózu, poškození kostí
nebo problémy se štítnou žlázou. WHO doporučuje hlídat příjem. Navíc je to hlavní složka jedu na krysy. A další problém jsou abraziva. Odstraňují nečistoty, ale poškozují sklovinu a zvyšují citlivost zubů. A jaké jsou alternativy? Kokosák je skutečný přírodní pomocník na čištění zubů. Má antibakteriální účinky, pomáhá proti zánětům a ničí bakterie způsobující zubní kazy. Teď jdeme na top 2 největší zabijáky. Cukr. Ročně se odhaduje, že má na svědomí 400 000 životů. Podle WHO by denní příjem neměl přesáhnout 25 gramů cukru. V běžné stravě je cukr skrytý skoro ve všem. Cukr podporuje vznik cukrovky druhého typu, obezity, zánětů v těle a onemocnění srdce. Podporuje rozvoj zubního kazu. Nejhorší jsou sladké nápoje. Tělo dostane náhlý šok. Cukr je legální droga. Stimuluje mozek jako návyková látka. Vyvolává potřebu stále více sladkého. Zvyšuje toleranci a obtížně se od něj odvyká. Přitom je všude a všichni dělají jakoby nic. Zabiják číslo 1 je alkohol. Mezinárodní agentura pro výzkum rakoviny klasifikuje alkohol jako první karcinogen. Způsobuje rakovinu úst, hrdla, jater, prsů a tlustého střeva. WHO uvádí, že alkohol je příčinou asi 3 milionů úmrtí ročně. Alkohol stimuluje dopaminový systém, což vede k závislosti. Nejnovější studie ukazují, že bezpečné množství neexistuje. I malé dávky zvyšují riziko rakoviny. Alkohol také zvyšuje krevní tlak a může oslabit srdeční sval, což vede k riziku srdečního selhání. Alkohol narušuje kvalitu spánku, snižuje fázi REM. Tělo odbourává škodliviny a nemůže regenerovat. Oslabení imunitního systému. Mluvím o tom hlavně proto, že prevence je základ. Když máme kvalitní stravu, spoustě problémů se dá předejít. A i když je fajn léčit se přírodní cestou, často to díky prevenci nebude ani potřeba. Žijeme v době, kdy si můžeme vybrat, co budeme jíst. A na trhu je spoustu kvalitních potravin. O tom ale zas někdy příště.